zpátky, jak jsem slíbil, 9 hodin. Tak je už 9 něco, takže nastal ten čas, co se hrajeme s kámošem. Co je tady novinka, takže se doufám, že se učíte video. Pozdrav do videa, kámo. Čau všichni, já jsem Ukrajinec, ale vy teď to nemusíte znát. Já srandu, on není Ukrajinec, ale má svůj kanál Mickey Testars. S ním se občas zahraju Brawl Stars, takže se můžete těšit i na video z Brawl Stars, že jo? Da. Možná i dneska vyjde na jeho kanál. Milošek, zombie mod? Ne, skákat z tabla se hrám. Battle Royale se hrajeme. Tak mi to pošli. Dobře. Tak, Zdorovo. už je tady. Tak, já jsem připravený, můžeme hrát? Tak. Rybě. Co, všichni hotoví? Da, zaraz mi už zabijou za 38 minut. Tak, jdeme hrát. Já stvorím se vejkros nejlubější moja pistola. Já se vám ozvu, až... Já se vám ozvu, až budeme hrát. Tak, jdeme hrát. Battle Royale. Що, полетиш, куди я полечу? Що тепер я, куди ти? Друже, я теж буду скакати за 3 минути. Já budu skákat, kde chci. To jsi skočil, že jo? To jsi skočil? Да. Tě nevidím. Бо ти мене не увидиш. Що ти, мамі? Привіт. Що ти? Сер да сер. Сер да сер. Tak. О, Ty. друже, Pšt, nemluv ukrajinsky, mluv česky. камуше, я teď můžu přiletět na letadle. Potřebuji zbraň? Tak M3 nám to dal hnedka, hezky. Teď zase jedna z mých nejoblíbenějších zbraní. Kde seš? Co děláš, ty jedeš? На letadle letěla, ale teď ona vyšla z děla. Ne. Čekej, já chci s tebou. Čekej. Letadlo už bouchlo. To vidím. No, please, help me. Ty jsi umřel na letadlo. Jo. Teď bude umřené auto. Pšt. Možná. Tak, co tady střelím? Nikdo tady není. Z ST vezmu lepší auto. Trošku jako BMWčko, ne? Já bych to už lepší než Pakatáta. Já letím. To jedu. Tak, a zítra vyjde video z multiplayeru. Možná je s kámošem, když si bude chtít zahrát kámoš. Chceš si se mnou zahrát zítra multiplayer? Jo. Tak jo, to se zítra zahráme s kámošem. A já tady spadnu. Do vody. Hej, kde seš? I ty živý. Milo, ty máš dětstvo všichni na moju silku v opисání. Doufám, že všichni dáte odběr. Doufám. Moje auto se trošku jako převrátilo. Já můžu dát vám všichni skiny
Brawl Stars. Je tady dost lidí, no. Ale tільки за підписку на канал. Tak, jeden. Hezký kill teda. Je tady hodně lidí, jo, Nikita. Та що мені? Та мені ніц. Tak jsem jednoho zabil. To má nějaký auto. Качку. Je tady auto, chceš jet? А, то моє ауто. Já budu chodit. Jo, je tady chlap. Náboj, náboj. No fakt díky, no, zabil jsme ho. Та то, а качку всіх не забив. Ty nechoď za mnou. Teď střelím. No, je tady chlap. Tady chlap je. Už ho nevidím, že? A vidím. Стоп відео. Тоді ще. Pšt, ty natáčíš? Я не натачу. Ne? Ти не тачиш, а мені тоді не літа. To je další chlap, tyjo, tady je nějak dost. Tak. Co mu hodím tam teď ten granát? No tak je to. On ožil? Co se děje? Co je? Máš tam chlapa, že jo? Tak. Nějaký dobrý věci. Měl AKčko, já nechci AKčko. Mám lepší zbraň. Jak potřeboval ten? Jo. Tam potřebuji jít. Nikita, potřeboval bych tvé auto. Так вер. Já nevím kde. Бо я нашел нове. Ale kdybych věděl, kde je tvé auto, tak se ho vezmu. Přijď pro mě, plus. Та я вже далеко. Voda. Mám motorku, no. Motorka je dobrá. Tam dojedu rychle. Jo. Я мав аутічко. Autíčka je pomalý. Motorka je rychlejší. Teďka, když tady budeme mazit, Я буду тоді посередині. Teď můžu pít džus. za chvilku, ať ho hrajeme. Počkej, Та ще годину. nedíme přece. У мене є ще легше, ніж моторка, але To černý, že jo? не. Jaký? Tam Те, в якому може стріляти. to je pomalý. Теж у мене є фіалові ще легше, ніж моторка. Tady mám černý auto. Манчестер Ніті. Dara, teďka. Міло. Co? Де лепші Манчестер Ніті
Či Manchester City. Já neznám Manchester E.T. To je nejlepší tým na světě. Manchester City? Ne, Jo. Manchester City. On ještě trénoval Ronaldo. Tak. Tady hoši. Kolik má svůj zbraň? To je dobrá. Jo, ty můžeš takhle spát, co jde už cíle. Víš jak? Chlap. Já dneska takhle zasnul, co já dneska neusílel. Já spal takhle. No, tak jsem spal taky. Co myslíš, že vyhráme teď tu hru? Tak, bo jak poslední. Jsi uprostřed, jo? Jo. To, že jsi uprostřed, znamená, že vyhráme. Co? To, že jsi starý děj, znamená, že... A víš proč? Protože já potom nemusím běhat. Jau. Oh, mě zabil. Jsem mrtvý. Mě zabije. Jsem mrtvý. Jsem nečekal. On má větší Call of Duty. Můžeš mě oživit. Můžeš jít tam, kde jsem umřel. Prosím. Půjdeš tam? Jo, to bude. Jsou tady dva lidi. A proč oni tebe nedobývají? Ne, já jsem mrtvý a můžeš ještě oživit. Já tě vidím, jak jdeš. Prosím, běž. Jdeš? Jo, jdeš. Až tam budeš, tak to řekni, já dotýká rád mise. Mise? A tady ve hře. To. Nic. Žiješ ještě? No. Jo, žiješ. Máš ještě minutu. Počemu ty za auto? U mě není auto. Často míti. Mám ještě minutu. Já možná nevstihnu, To doufám, že stihneš. Jestli já to stihnu, to je lepší. To se prdnu. Já. Fuj. A já jsem zavřel okno zrovna. Fuj. A já natáčím. Ach jo. No, stihneš asi už. Stihnu, neboj. Půl minuty, tak to už je konec. Tak. Pum. Což tam? Jo. Všechno. Já nežiju, ale... Ty mi co máš, ne? Ne. Já musím počkat ještě. Neumři hlavně. Musíš žít. Jo, to mám. Jak já mám neumřít, jestli víš co? Co? Jestli já za zónou. Aha. Už byl za zónou. Ale já neumřel. To smrdí, Nikita, to je strašné. Ty mám mě dát džus. Smrdí furt. A kdy ty prdíš? U tebe taky smrdí. Trošku nějakou. Stačí.
Že by si prdla stará bába. Ještě já natáčím video. Tak lidi vidíte, já jsem umřel. No. Mám ještě čas, to si tady udělám. Kávu ty Modern Warfare misi samozřejmě. Co si nehrál zatím. Kamoše, nebaví nic. Tak, no. Čau. Všichni jdu. Nic já nedělám. No, já letím do parašuty. Hraju. Jak parašutista já mu ořez vybudu. Děkuju. I se mi nevdajíte, ale já samotný. Čau, mám pistolku. Je tady nějaký silný chlap a už tady střílí někdo. Tam má. Hlavně co tě nezastřelil, ale já už našel, kde je zbraň. Hned dvě. Já jednu vezmu. Hej, tady je chlap. Střílí po tebe asi. Ne. Ne. Já jsem umřel zase. Prosím. Já jsem umřel. Tak to je už. Je silný. Co mi místo? Tak lidi, no, tak jsme to nezvládli. Jdeme se ještě jednu hru? Ne. Ne? Tak lidi, tak konec videa. Zítra se hraje multiplayer, jo? Mhm. Choose bus autobus.